odpoledne, dámy a pánové. Je to trošku stísněné ty poměry, ale já myslím, že tím spíš vzájemně navodíme si takovou atmosféru. Někteří vzpomínek, někteří pochopení a poznání toho, co Orlovna v Líšni byla, je a doufám, že také bude. Název je jednoznačný, Orlovna v Líšni, stručná historie. Ta historie je stručná právě proto, že ten pohled na orelské hnutí v Líšni je velice široký a já mám materiál zhruba na 2 hodiny povídání. Jenomže dnes, protože je to debata o tom, jak se to celé bude vyvíjet, měl by to být takový jenom vstup, jakýsi úvod. Čili budeme tady mít takové ty hlavní body historie orelské, líšenské, možná že i starší, a z nich se potom bude odvíjet případně vaše debatování a případně vaše úvahy, co s Orlovnou a celým tím areálem do budoucna. Když se podíváme skutečně do té nejhlubší historie, já budu stát tak, abyste aspoň trošičku viděla, tak prakticky veškeré prameny nám začínaly zhruba v 90. letech 19. století, kde vznikl jakýsi ochotnický kroužek při tzv. Katolicko-politické jednotě, což byla tehdy velmi významná křesťanská organizace, kde kaplan Pavelka s mužem francouzského jména Jouletem u Válku začal vést ochotníky, kteří začali víceméně se scházet, hrávat divadlo a takovou veřejnou činnost. V roce 1898 už byl založený oficiálně divadelní kroužek a hrával na takovém malinkatém jevišťátku až 9 metrů. Dovedete si představit 9 metrů čtverečních, co to je. Že? A všechny práce v podstatě obhospodařoval tehdejší už mladší farář Metoděj Hošek. Že? Tady hráli u Válku, hráli pravidelně 11 let. Další. A tady se podívejte, jak to jevišťátko vypadalo, tady je kraj toho jeviště, tady je další kraj a tady se vešlo zhruba 8-9 mužů, kteří podle toho, jak se díváte, museli být výborní herci, protože ta fyziognomie a výraz je vidět, že teda hráli to divadlo s nadšením. Prosím. No? Tohle to už je obrázek svatojozefské jednoty, čili oficiální církevní, více méně církevní instituce, vedené farářem Metodem Hoškem. Některé lidi, některé tam máme identifikované, u těch osobností se nemůžeme, nemáme čas zastavovat, některé neznáme, pokud byste z této fotografie někoho poznali, obraťte se na mě, rád to doplním samozřejmě. Čili tady je Metod Hošek a na dalších obrázcích, další prosím, ho vidíte ve zvětšením, tady jako mladého, když přišel do Líšně, a tady jako už staršího, zhruba ve 40. letech, jak vidíte, v roce 1943 zemřel. Byl to člověk nesmírně sociálně myslící, který byl ochoten obětovat pro společenské záležitosti, pro sociální záležitosti, pro líšenské záležitosti a tak dále, svůj čas a svoje všechno. Při příchodu do Líšně dokonce založil dělnický list, že obrana práce, a stal se předsedou té svatojozefské jednoty, v jejímž rámci potom začala také tělovýchova a zpočátku cvičili ze Sokoly, protože pravděpodobně už víte, že Sokolská jednota oproti Orelské je založena zhruba o 10 let dříve, 1892 už Sokol jako oficiální instituce v Líšni začal fungovat. Takže nejprve začali cvičit se Sokoly a poté, když docházelo k jistým nezhodám, protože přece jenom Orel je založen samozřejmě více náboženský, katolický a trošičku odchylně oproti, řekněme, takovému militantnějšímu národoveckému až nacionalistickému Sokolu. Čili v roce 1902 ten Hošek a celá jeho parta těch mladých lidí v Líšni odešli z těch od Sokolů a založili první tělocvičný odbor katolické mládeže na Moravě. To je unikum a uvidíme, že Líšeň v tomto slova smyslu má ještě další unikum. 5. července tedy
byl založen tedy ten tělocvičný odbor té svatojozefské jednoty v Líšni a to je první organizace, která je historicky chápaná jako organizace orelská, především proto, že ty první členové a tak dále zakládající, ty si přečtěte, nebudu se u nich zastavovat dneska, případně další přednášce se můžeme potom rozvést jednotlivé ty osobnosti. A ta orelská je chápaná právě proto, že už do znaku si začínali dávat v podstatě orla jako symbol, zřejmě na rozdíl od sokolů, kteří měli sokola jako symbol, a to symbol, který vznikl víceméně u Slovinců, čili u Jihoslovanů, a který se přetransformoval do našich poměrů, a také tihle si cvičenci spolu s Hoškem, kteří začínají se už od toho sokolského hnutí distancovat, začínají hovořit o orlech, o orelské myšlence a chápou se jako orly. Čili v Líšni víceméně ta orelská myšlenka vzniká v roce 1902. Koupili si ze staré reálky křenové nějaké nářadí a cvičili tady v hospodě u Válků. Kdo jste starolišňáci, víte dobře, kde to bylo. Dnešní samoobsluha stojí tak víceméně, že jedním rohem by se tady dotýkala víceméně tohoto místa. Další. Tito cvičenci Hoškovi, že té katolické jednoty v roce 1903 pořádali už veřejné cvičení na Střelnici a v roce 1904 dokonce si ušili, nebo respektive sehnali a doplnili bílá tílka s modrým nebem, že a modrobílý pás a tento kroj, tehdy to chápali jako kroj, byl později přijat celým orlem jako takový základní cvičitelský cvičební úbor. V roce 1906 až 9 potom provedla tahle tato skupina řadu veřejných cvičení, dokonce mimo Líšeň. V historii víme, že například cvičili v Ochozi, v Podolí a tak dále. No a v roce 1909 je potom formálně už založen orel, že na základě této líšenské myšlenky jako spolek křesťanských tělocvičných odborů, že a vzniká vlastně oficiální tělocvičná jednota orel i v Líšni. Od té doby tedy nese jednota tenhle ten název. 5.9.1909, ještě tedy v témže roce, byl první sled tohoto orla. Zatím to mělo šířit víceméně, řekněme, Líšeň, Brno, Slatina, Vyškov a tady tohle to okolí naše bližší. Že? A ten první sled už byl doprovázen takovými nepříliš příjemnými styky, protože orlové zdůrazňovali své křesťanské a náboženské založení a svou sounáležitost s křesťanstvím i s církví a došlo k první takové v historii známé řemnivosti či potičkám a smíchání spolu s ateisty, kteří tenkrát jim nechtěli dovolit cvičit a zesměšňovali je, etc., etc. Takže tam došlo k prvnímu takovým problémům. V roce 1913 už byl první sled slovinského orla v Lublani, zlišně se tam zúčastnili někteří významní orlové, že? A začíná rozvoj divadelní činnosti, pěvecké a tak dále, dokonce i šachový kroužek Brach, který měl tady v této budově svoje sídlo, začíná fungovat. Další. A dostáváme se do období první světové války. To víte, to bylo období, které přervalo naprosto jednoznačně veškerou společenskou činnost, nejenom tady v rámci orelských aktivit, ale v rámci sokolských, sociálně demokratických, etc., etc., dokonce i tedy dělnických, že? Takže v té době prakticky veškerá činnost byla utlumena, dokonce potom oficiálně od roku 15 zakázána, ale scházely se ženy a orelské měly různé typy besed, divadel, pečovali o nemocné vojáky a tady je dokonce z historie z pramenu pod vedením
monsignora Hoška, udělali velké procesy z Líšně do Hostýna nebo na Hostýn. Vidíte, že to byla enormní účast těch Líšenek, to nebylo málo, kdybychom to spočítali, že je to 10, 20, 30, určitě kolem stovky lidí. To nebylo na tehdejší Líšen málo, prosím. No a dostáváme se po první světové válce do situace. V roce 19 už byl první sjezd Orla v Brně a vznikl takzvaný československý Orel. To, co bylo předtím, se to takto nejmenovalo. Ten byl zcela nezávislý na politických stranách podle svých stanov, že? A byla to kulturně tělovýchovná organizace se sídlem v Brně. Měla už své stanovy, své vedení, své právní opodstatnění a tak dále a tak dále. Čili začínají tam takové ty zvyky, které znáte vy starší. Vzájemně si všichni týkali, oslovovali se sestro, bratře. Měli svoji hymnu, hoj orli mocní, mocnou perutí. Zdravili se pozdravem zdař Bůh, na rozdíl od sokolského nazdar, a základní barvou, která se prolínala a proponovala do těch krojových záležitostí, byla modrá barva. Čili Orel se stává v tomto období už teda etablovanou organizací, pevně fixovanou. Samozřejmě vzrůstá aktivita Orlů v Líšni v souvislosti s tím. V roce 19 ještě pořádají zajezd do Mariboru, do Nového Města nad Váhem, nad Váhou v roce 1920, kde je svět slovenského orla. V roce 1923 Nečasová je ve Švýcarsku, v roce 1924 se Líšňáci účastní ve Francii a tak dále cvičení orelského. Takže výrazně vzrůstá počet členstva a to se odráží i v tom, že se pořizuje nové jeviště u válku, pořizuje se nové nářadí a najednou vyvstává potřeba nového domu. Je nás hodně, válek nestačí, potřebujeme prostě se dát dohromady už ve svém vlastním domě. No a tak je založeno družstvo pro stavbu orlovny, ta jména si tam, prosím vás, přečtěte, jsou to stará líšenská jména, Šťastný, Drbal, Svoboda, Juda, tak dále, Alois, Tomanec, že, čili to byli všechno staří klasičtí líšťáci, Čučka a Emil Walter byli v dozorčí radě, na stavbě potom vykonával dozor Josef Čučka, že, a stavěl tu orlovnu inženýr architekt Dufek z Brna, přičemž konkrétní stavitelé, vedoucí tedy zedníku a tak dále, byl pan Pisinger a Štěpánek z Líšně. Já jsem Sokol, nechtěl jsem vám to prozradit, až úplně nakonec, ale já jsem původně vyrostl v Sokole, takže jsem s Orlím měl ty různé potyčky taky, to si pamatujete, no, byli jsme mladí, že. Takže ten náklad byl tehdejších 780 korun českých a v roce 1922 postavili, poťukali základní kámen a v roce 1923 potom ta orlovna. Tady je ještě jeden z čelných funkcionářů, František Trnka, který v roce 1919 až 1936 byl také místostarostou líšenským, to znamená zastával velmi významné, řekněme, politické místo a v Orlu byl, řekněme, takovou velmi průraznou a vůdčí postavou prakticky celé první republiky. Myslím. V roce 1922 byl ještě v Brně uspořádán také orelský sled. To byla úžasná a velká demonstrace prakticky všech orlů z širokého okolí. Je o tom jedna vyfotografovaná speciální kniha s celou řadou fotografií, já ukážu jenom některé z nich. Tohle toto je pochod dnešním náměstím Svobody, toto je Moravské náměstí s Německým domem, jestli si nevzpomínáte skoro nikdo, který byl po válce zbořen, že? A který symbolizoval to němectví v Brně, o tom jsme spolu hovořili na nedávné přednášce o válce v Brně a Líšni, že? Čili odsud se pochodovalo tady tímto směrem a šlo se až na Staré Brno do místa dnešního výstaviště. Takže tady vidíte takový ten pochod orelský náměstím Svobody, další prosím. A tady už vidíme cvičení na místě dnešního výstaviště, tady je ten lom,
Červeného kopce, tady se to tak zvedá a jde to potom vzhůru do Červeného kopce, tady teče Svitava, že a tady jsou zbyto budovy, některé už nestojí, byla tam, jak vidíte, osazena velká tribuna, celé to velké, ta plocha výstaviště byla zaplněná cvičenci a byl to takový klasický orelský svět, který dokazoval, že my Orlové jsme taky schopni to, co umí Sokolové, dosáhneme a uděláme také. Takže další, prosím. Takže teď se už dostáváme k Orlově. Jak vidíte, v roce 1923 je postavena tato budova. Tahle budova, ta fotografie je poněkud mladší zřejmě, ale určitě je předválečná. A v ní byl samozřejmě, jak víte dobře, divadelní sál, později tedy kinosál, byla tam restaurace, společenské místnosti, pod námi ten šachový klub a tak dále a tak dále. Takže Orlovna se stala za první jednak velmi moderní budovou, na rozdíl třeba od Sokolovny, nebo dokonce na rozdíl od dělnického domu, které byly Sokolovna a dělnický dům byly postaveny poněkud později, o 4-5 let později, že? Ale Orlovna byla jednak architektonicky hezká a jednak daleko modernější. Prosím. A tady jsou prostě Orlové, kteří právě kolem stavby té budovy toho stánku orelského vedli celou tu jednotu. Tady máte obě dvě sestry Nečasovy, Vilemínu a Julii. Tohle to je Josef Čučka, velký šachista, otec potom docenta Šučky z techniky a známého šachisty také. Tady je Jan Hendrich. Helenka tady není, myslím, široká, takže to je její otec, že jo. Potom jsou tady oba dva Filipové, že a rodina nebo manželé Svobodovi, zde, kteří známi, které znáte z historie Výšenské a Orelské speciálně. To bylo takové to gro, které v těch zhruba 20. a 30. letech Orlovnu organizovalo, ten celý život orelský vedlo, naplňovalo a prakticky žili více méně od odpoledne do večera zde v této budově. Prosím. Tady je pohled na orelskou svitu, poněkud mladší, už v krojích samozřejmě a pojďte, pojďte se poslouchat. Již v krojích samozřejmě a vidíte, že to orelství se ne... Bože? No, neomezovalo jenom na Líšeň, ale zabíralo samozřejmě i ty okolní menší obce, kterýmž orelská jednota chyběla, například Podolí. Celá ta řada tady nahoře jsou Podoláci a potom, tak jak jsou očíslovaní, tak je máme už identifikované jmény, jsou tady uvedeny, z těch známějších je tady například pan Varoušek, že a další, já je nebudu jmenovat, ale případně v těch publikovaných záležitostech si to tam můžete najít. Zase kdyby náhodou v této fotografii někdo poznal někoho, kdo tam není očíslovaný, nech mě to samozřejmě řekne, nebo případně se staví, já, nebo já za ním přijedu do Líšně a dáme to dohromady, aby ta historie byla... 25 je náš tatínek, paní, takže vidíte, že... A je to v pořádku, že je to pořád. Takže historie nelže. Tak další, prosím. No a tady je pohled už do Orlovny, do velkého sálu, že vy to znáte víceméně tohle, to už jako filmové plátno, ale vidíte, tady je kůň, mradla a tak dále, kruhy, řeči, především to sloužilo jako tělocvična v těch 30. letech, i když prakticky Orlovna od svého otevření dostala licenci jako na promítání filmů, že čili to bylo první kino také v Líšni. Sokolovna dostala, nebo Sokolové dostali licenci až mnohem později. Další obrázek. No a můžeme říct, že to období první republiky bylo vlastně vrcholem orelské činnosti, že ta Julie Nečasová se stala dokonce ústřední náčelnicí Orla, to byl vysoký post celou republiku, i právě proto jezdila také do zahraničí reprezentovat celou republiku orelskou.
František Svoboda byl autorem nástupu mužů na Orelském sletě v Brně, který jsme už si promítli v tom 22. roce. Čili byl autorem celé jedné velké skladby. To nebylo nic tak jako jednoduchého. Že? Mlišenští Orlové byli úspěšní v řadě soutěží a závodů v zahraničí, jako v Paříži. Je to v kronikách uvedeno v Praze, ve Vídni a tak dále. Takže ta 20. 30. léta to rozrůznění činnosti zaobíralo jak všeobecnou průpravu a nářadové cvičení, tak lehkou atletiku. Adolf Široký byl šéfem tady tohoto celého oddílu, potom později fotbalového. Ve volejbalu máte tam jména, která tenkrát reprezentovala Orel. Ten Josef Juda šéfoval šachy v tom kroužku Brach, že divadelní odbor, zase Karel Juda vedl a režíroval celou řadu představení. Pěvecký odbor, mužský, ženský zpěv se tady pěstoval se sbormistry Františkem Svobodou Anderlem a samozřejmě společenská stránka, no plesy, v Líšni se plesalo prakticky pořád, na Sokolovně, na Dělňáku, na Orlovně, my si na to ještě pamatujeme, protože jsme na ty plesy chodili, nebo je dokonce pořádali, že, a takže plesů zde bylo velice mnoho, pořádala se celá řada besed, tak jak dneska si půjdete tady zaspívat někde k táboráku, tak se tady žilo za první republiky vždycky na veliko a já bych plédoval pro to, abyste žili tak dál. Takže když se podíváme do této doby na zajímavosti, tak v roce 31 Orel byl druhý co do počtu v celé České republice, co do počtu jedno, čili měl 512 členů, to je obrovský počet členů, to Sokol neměl, ani dělnické tělovýchovné, ani DTE a ty spolky dělnické na Dělňáku, ty byly menší. Sokol v této době měl kolem 300 členů jenom, že? Čili Orel byl velmi mohutnou organizací. V roce 1932 jako první spolek v České republice zavedl povinnou branou výchovu pro své členy. Toho si samozřejmě Masaryk a Beneš nesmírně vážili. Beneš, no, to bych se rozváděl, prosím vás, příliš daleko, ale na to nemáme čas, až příště. Takže byla zavedena tady první ta... Braná výchova, protože samozřejmě 32. rok, to už je nástup fašismu v Německu a to už se začíná cítit to nebezpečí, které potom samozřejmě vrcholí druhou světovou válkou. No a v roce 1939, právě předvečer druhé světové války a po záboru víceméně je zrušen také plánovaní sled Orla v Praze, čili to byla ta poslední záležitost předválečná, kterou Orel prožil. Tady se podívejme na některé fotografie, které nemám datovány, jestli tam někdo... Jo, kdybyste někdo, jo, potom mě případně řekněte, který je to rok, prosím, da. Tady je Jiří Kšón, tady je, že v roce 1932 známý jednak jako divadelník, jako sportovec, hlavně jako fotbalista tehdejší Rudé hvězdy v 60. 70. letech. Tady potom je pan Bednařík v průvodu Orlů v Líšni přes Budín, to byla celá řada různých příležitosti, jako první máje, sokolské hody, etc., etc., čili se chodilo po Líšni ve velkých průvodech, zpívalo, ukazovalo se, my jsme Orly, my jsme Sokoly, my jsme Lidovci a tak dále, že byla to taková volná soutěž a prezentace toho, ke komu patříme a kdo je náš tedy spolubojovník a přítel, etc. Tady máte pohled na veřejné cvičení na hřišti. Tady vidíte, kromě těch několika málo záležitostí, tak ta dvojka pochopitelně, počkejte, to je jednička, pardon, jednička je Tanka, druhý je Klíma, třetí je, já tam nevidím tak nabokšený, že jo, myslím, Bednařík a Kopecký, či to máte, ta jména v Líšni znáte a ty obličeje si určitě starší generace vybavuje, protože to jsou všichni pravověrní Líšňáci. Ano, není to také datováno. Atleti, jak vidíte, začínali na fotbalovém hřišti, podívejte se, jak ještě starter tleská, vybíhá se jenom z takových jamek, to oblečení je takové volné, tak jak to tenkrát v 30. letech dovolovala finanční situace kterého z těch závodníků, prosím. No a tady už jsme u divadla,
to je jedna z her, toto je Kovádis, klasická Sienkiewiczova, zase z 30. let. A když si tady s dovolením nahlídnu, tak myslím si, že tady někde je, pardon, tam z těch, jo, tady je Filka, jo, z těch, který vlastně celé to organizoval a víceméně režíroval a tak dále. Ostatní jsou samozřejmě už namalovaní anebo převlečení, takže abychom je poznali po 80 letech je velice obtížné. Další. Tady jsou divadla už další, třeba dětská, jenom tak. Tady vidíte, ano, tady vidíte dětské pohádky. Dál se nám, že hrávali jednak Orly a jednak takzvaná Čapala. Vy dobře víte, když například do Čapala je, já jsem do Čapaly chodil a tady na tom jevišti jsem také hrál. Mám z toho krásnou fotografii, ale protože už jsem ji dvakrát ukazoval, tak už jsem ji po třetí dneska nedonesl. Že, či fotografie z roku 1944, ano, rok před koncem války, kdy jsme tady hráli také ty trpaslíky krále a princezny a tak dále. Takže další. No, mimolišenské návštěvy a extenze divadelníků byly na Orlově velice časté, jednak koncerty a jednak herecké, herecká vystoupení. Tady máte velice známého herce Valentina Schindlera, že, který byl tenoristou v brněnským známým filmovým hercem i pedagogem a který právě na představení Hanácká krev hrál toho známého strejčka Křoupala, který taky vystupoval v rozhlase a starší generace zase to značili. Tahle bylo v Líšni velice, velice populární. Víte, že v 41. roce ještě na Sokolově se to také opakovalo, tady ta hra s tím Valentínem Schindlerem další. No a ten společenský život, ten by mohla reprezentovat tahle fotografie. To je fotka z jednoho plesu na Orlově v roce 1936, kde se vyfotila takzvaná líšenská smetánka, to byly takový ti lepší orlové, že? Z nich já potom samozřejmě bych rozebral v té širší přednášce tohoto pána Liebschera, že který byl z velké, velmi známé malířské rodiny, už z 19. století. Ty obrazy jsou dnes jeho předků, strýců, otců a bratrů a tak dále velice ceněny. Že? A on sám už teda jako nemaloval, ale byl to profesor na technice, který na stavařině, který konstruoval domy a některé domy vyšší. A já budu muset zjistit, které skutečně jako architekt kreslil, maloval, propočítával. Takže i vyšší stojí některé jeho domy další. Tady je pohled, jak líšenští orlové slavili v přírodě nebo chodili společně do přírody, že my jsme se sice lišňáci všichni znali, ale přece jenom jsme drželi každý se svou partou tak nějak pohromadě. Takže tady vidíte paní Buchovou a tady pana Valouška. Ti ostatní zatím identifikováni nejsou, ale vidím, že už se to tady identifikuje, takže zase příště bychom to dali dohromady, až budeme mít čas další. A to je poslední obrázek předválečný ze sjezdu katolických žen a dívek v Brně z roku 1936, kde pochodovali na dnešním tedy Moravském náměstí ženy v líšenských krojích, orelky, zase ty obličeje některé možná velice dobře znáte. Já aspoň jo, ale už nevím, jak se jmenují. Tak další. A to už jsme... To jsme v tom závěru na dožínkách ještě před válkou, že byly velice slavné dožínky, protože všichni už jsme cítili, že všechno končí a ten společenský národní život, který ve válce pravděpodobně už nebude takový, jaký býval, čili ty orelské dožínky byly takovým posledním dozvukem prvorepublikového společenského života. Tady vidíte zleva Vlastu Svobodovou Slatinského, tady vykukuje učitelka Zdena Nekudová, že jo, tu velice dobře znáte, a vpředu potom Václav Slatinský, Jelinková a Karel Walter, tady ti přední. Tady jsou potom na hřišti fotbalovém se postavila taková česká vesnice a tam se odehrávaly různé národnostní hry, jak vidíte, v krojích se zpěvy a tanci. A
samozřejmě těchto velkých líšenských událostí se nemohly neúčastnit také některé velmi zajímavé figurky staré Líšně, že toto je Drahušek, jestli si vzpomínáte, Drahoslav Horák, taková postava, on rád chodil vždycky v krojích, že a oblečený typický líšenský, a tady potom František Klíma jako poslední, myslím, vlastně líšenský ponocní, potom on vystřídá Pepek Pařím už s Bubínkem, že a tak dále, jezdil na kole a roznášel různé typy zpráv, etc. Takže teď se dostaneme k těm. No a jsme vlastně u druhé světové války. Druhá světová válka znamená konec naprosto jakýchkoliv spolků, organizací, povinné vlastně sdružení do národního souručenství jako jediné povolené vlastně organizace a činnosti politické, a od roku 1943 už ta činnost politická končí, jak vidíte po Heidrichiádě, a už je povolena jenom ta sportovní a divadelní a zpěvecká a tak dále činnost. 30.11.1941 je zrušena organizace Orla úplně, na Moravě ku podivu, jak vidíte, téměř o 3/4 roku dříve než v Čechách. Bylo Bremen jedna organizace, ale takto to fungovalo, že či v Čechách byla zrušena organizace později, no a pochopitelně v Orlově se odehrávaly jenom víceméně záležitosti týkající se uschování vojenského materiálu a tak dále. Popřespávali nějací vojáci a podobně, že no a koncem války byla Orlovna z 80% zničena a po válce dovolil tehdejší už fungující národní výbor těm vybombardovaným, já jsem patřil také mezi ně, aby si víceméně z té polorozbořené Orlovny odebrali cihly a nejprve si dostavili domky, a potom se dostavila samozřejmě pod vedením zase Adolfa Širokého staršího Orlovna, tak jak ji znáte dnes. Konečně po válce Líšeň víceméně otevřela Orlovnu velice brzy, 2. září 1945, i když ku podivu Orel ještě neexistoval, de jure. Vidíme, že byl až později. Tady to dokonce máme. V České republice byl Orel oficiálně potom obnoven až 12. dubna 1946. Čili trvalo téměř rok po konci války, než se centrální naše vládní orgány v Praze rozhodli Orla povolit. Nevím proč, to bych se musel podívat do historie, proč tomu tak bylo. Nicméně Lišňáci si samozřejmě jeli podle svých not. A hned prakticky 2. září 1945 v zahradě začaly slavit orelské hody. Tady vidíte, vytáhly se líšenské kroje a zase ty obličeje možná už poznáte, větešník, že Slávek Farník, Jan Werner a Rod, že? A děvčata Hybrová, Kocorková, Vědličková a Králová, ty obličeje určitě, ti, co se trošku starší, tak Lišně znáte, prosím. Tady je jedna ze zajímavostí, jak se ten společenský život potom po válce už začal prolínat a taková ta sokolsko-orelská řevnivost ustupovala do pozadí, že například tenhle ten mladý člověk, 10letý, je Dolfa Široký, že, který vyrostl samozřejmě, protože jeho otec, jak vidíte, tady stavil Orlovnu, opravoval Orlovnu a tak dále, funkcionář, který je sportoval, tak tady mladý Široký víceméně po válce také fungoval jako stárek na obnovených hodech, no a až se Orlovna potom zavřela, tak přešel samozřejmě na fotbalové hodinu, kde hrál fotbal, jaký čas přešel na Sokolovnu, kde s námi hrával basketbal a dokonce od roku zhruba 1980. Tady už se ta historie prolíná a ta původní řevnivost se ztrácí. Tady je ještě pohled do té společenské činnosti po
válce. Ta se velice rychle renovovala a obnovila prakticky v plné šíři. Toto je divadelní souboj Orla v 46. a 47. roce. Tady už vidíte toho Jirku Šónového, který tam viděli jako maličkého v 36. roce. Tady už hrál divadlo, tady je, potom je tam Kadlec, že jo? Potom jsou tady jsou také Čučka, že Juda jako vedoucí, etc. Valoušek, myslím. Zase všechny já je znám podle obličejů, ale nedovedu identifikovat už podle jmén. Další, prosím. Tady je právě ukázka jedné z těch her, zase to Kovádis, které bylo velmi oblíbené. Konec konců tu Sinkievičovu knížku možná dobře znáte z těch starých římských dějin, že kam kráčí Řím. Takže tady dokonce vidíte zase ty figury, které postaví Kadlec, že jo, Valoušek, a ty ostatní jsou skryti v maskách. Další, prosím. Velice významný byl pěvecký soubor mužský, kde zase je celá řada, vidíte, Kovaříka, Předratí, Přerovské a tak dále. Tady ti celý ten soubor s pěvem srdci blahopřeje svému dirigentovi Zezulovi k 60. narozeninám. To je velice krásná fotografie. Prakticky jsou to všechno velmi významní líšenští občané té doby. Další. Tady máme ukázku, jak vypadaly pozvánky na, a jak vypadala vlastně ta formální stránka toho divadelnictví. Vidíte tady hru v zápase, vidíte osobní obsazení a celá ta záležitost se hrála k oslavě nejstaršího aktivního ochotníka Františka Svobody, kterého jsme tam viděli na tom nádherném snímku těch starých orlů začátku 20. let. Další. V roce 1948 dostává zase celá naše společnost tu ránu, kterou velice dobře únorovou známe, že 5. června 1948, či tři měsíce po únorové puči, je Orel jako organizace okamžitě zrušena. V Líšni celý majetek, který byl v této budově a který byl použitý, přešel do Sokola Líšeň. V podstatě to byly žíněnky, činky a takovéto cvičení nářadí, ostatní ne. Že? A v 1949 byla Orlovna převedena do vlastnictví státu. Další, prosím. V roce 1968, samozřejmě při těch různých typech společenských proměn se zase naše naděje, že začne fungovat Orel, že se obnoví činnost Orla, začínala obnovovat, naplňovat. Jenomže ty naděje trvaly velice krátko. Na tancích nám Rusové přinesli zase jiný pohled na věc a prakticky v podstatě celá ta naděje, že by se obnovil život také v Orelské jednotě, skončila. Nicméně ještě v roce 1969 se konaly, to jsou tady ty spodní Orelské hody. V září, jak vidíte, tady jdou Orelky v klasických líšenských krojích a vedou je četíci pro republikovém oblečení, čili se maradovala trošičku i takto ta prvorepubliková atmosféra. Ta atmosféra orelská potom ještě v organizacích Československé strany lidové přežít, která byla oficiálně součástí Národní fronty, jak víte, komunistické, tak přežívala. Tady vidíte dětský karneval z roku 1970, že někde ze sálu Svezáku nebo Kulíky, kterou pořádali lidovci pro své děti a v podstatě je to pokračování toho orelského ducha, ale Orel už v té době vlastně nefungoval, ty naděje, jak vidíte, velice brzy zhasly další. No a po roce 1989, kdy jsme zase naše společnost, který se propracovala k uplatnění demokratických principů a v podstatě k tomu typu politického uspořádání, kterým žijeme naštěstí dodnes. Po 89. roce Líšenský Orel žádal o navrácení majetku, jenomže ta zájezd, to znamená Orlovny a tak dále, a žádost byla zamítnuta. Proč? Protože vznikl tady jeden zásadní právní problém.
Totiž, když jsme hovořili o tom, že vzniklo kdysi v koncem nebo začátkem 20. let Družstvo pro stavbu Orlovny, ne? Tak to Družstvo pro stavbu Orlovny, kde taky byl ten Dolfa Široký starší a tak dále, ti pánové známí, že zapomněli udělat de jure jednu věc, to znamená přepsat milou celou budovu na majitele Orla, Orel, že? A majitelem tady té budovy byla neustále takzvané, bylo takzvané Družstvo pro stavbu Orlovny. Jenomže Družstvo pro stavbu Orlovny postupem času celé odešlo, vymřelo a prakticky neexistoval žádný právní nástupce, ani žádný doklad o právním nástupectví, že, a tak dále, nástupnictví a tak dále. Takže nakonec se vlastně ta Orlovna připadla státním organizacím, to znamená obci, že? A tím pádem vlastně dnešní Orlově, kterých je v Líšni, pokud jsem informován, asi 15 oficiálních členů, jak mi to paní Hladký řekl, že tak vlastně na tu Orlovnu takzvaně nemají nárok. To je věc, kterou já osobně těžko dovedu pochopit, protože přece jenom v právních záležitostech máme principy různé, které uznávají takzvanou dobrou vůli a tady tyhle záležitosti. A já si myslím, že zcela jednoznačně je historicky doloženo, že Orelská organizace je v podstatě pokračováním onoho Družstva pro stavbu Orlovny, protože všichni ti členové toho Družstva pro stavbu Orlovny byli také členové Orla. A všechno to Orlu v podstatě předali, celou tu agendu kolem finančnictví, etc., etc. Takže z hlediska právního, podle mého soudu, je velice zajímavá situace, že toto nebylo ten nárok Orla na, to, na majetnictví Orlovny, že nebyla uznána, ale vidíte, jak to tady v těchto záležitostech právních vypadá, to jsou všechno nesmírně dlouhodobé záležitosti. No a pokud někdo je u věci, myslím teď právníka, který zastává ten takzvaný normativní přístup, čili co je psáno, to je dáno a žádný výklad neplatí, prostě co není zapsáno, mě nezajímá, no tak potom pravděpodobně to, ten převod z toho Družstva pro stavbu Orlovny na jednotu Orel, že není možný a tím pádem pravděpodobně teda je de jure uznáno, že tedy obec Líšeň je vlastně majitelem Orlovny jako takový. Čili peripetie s budovou po roce 2000 pokračují, píšou se různé, jak jsem informoval, dopisy, žádosti a tak dále. Každopádně momentálně je situace taková, že budova patří tedy městské části a městská část bude rozhodovat, co se s ní stane. A to už je záležitost vás, Líšňáků, abyste prostě do těchto obecních záležitostí zasáhli svým hlasem, že, a řekli, zda tedy Orlovna má sloužit těm účelům, k nímž byla postavena. To znamená tedy, řekněme, společenské činnosti, ať už je to na úrovni třeba orelské či jiné, to už je jedno, ale společenské činnosti, jako je divadelnictví, jako jsou různé typy kroužků, dobrovolná činnost, výchovná, spojená s tím či oním světovým názorem, etc., to už je věc té široké veřejnosti, a nebo jestli teda to může sloužit i něčemu jinému, třeba čistě tomu sportovnímu účelu, jak dnes z části už slouží. Zůstává na vás. Děkuji vám za pozornost.